Sokolov začne na Starém náměstí budovat novou knihovnu. Ta bude mít modernější a ucelenější prostory než ta současná v budově Muzea Sokolov. Celkem by stavba měla vyjít na 30 milionů korun a dokončena by mohla být koncem roku 2019. Podstatný důvod, který nás k tomu vedl, tak je ten, že ta městská knihovna je v těch prostorách trošku stísněných. Samozřejmě děkujeme za to, že doposud jsme zde svůj azyl nalezli, ale půjdeme, nebo Sokolovská knihovna městská půjde do nových krásných prostorů, které plně vyhovují nejenom knihovně, co se týče výpůjčních prostorů, ale také toho zázemí. Já jsem opravdu s kolegy rád, že i ty pracovnice, kteří zde pracují, tak budou v novém. Od začátku vše s nimi pečlivě komunikujeme, to znamená, že o každém kroku, který jsme kreslili, který projektant vytvářel, tak byl po pečlivém zvážení a domluvě s vedením knihovny. A jeden důvod, který bych také chtěl zmínit, je to, že město Sokolov se rozhodlo, že koupí dva objekty, respektive dneska už jsou tři, ale o dvou mluvíme v souvislosti s přestěhováním knihovny. A my jsme ve využití a přestěhování knihovny našli smysluplné využití právě pro ty dva objekty, které jsme na Starém náměstí koupili. A věříme, že to bude další střípek k takzvanému oživení Starého náměstí. To znamená, že teď dostaneme desítky tisíc návštěvníků na Staré náměstí a věříme, že i podnikatelé, kteří zde přežili tu horší dobu, tak si přijdou na své. Ty prostory jsou určitě komfortnější, to znamená i čtenáři, i jak už jsem říkal, personál najde větší zázemí. Samozřejmostí je tady výtah, to znamená, že zejména pro starší čtenáře odpadne takové to nepříjemné vystupování do těch schodů. No a konec konců lepší bude i v tom, že opravdu tady bude bohatý depozit, bude tady vybudován i poslechový sál, kde se budou moci dělat různé akce a knihovna patří zrovna k našim organizacím, která těch akcí dělá opravdu hodně. Takže já věřím tomu, že ta knihovna už na první pohled a na první dojem nejenom čtenářů, ale těch pracovníků, tak bude sklízet jenom zasloužený obdiv. Pokud vše dobře půjde, tak by se mělo začít z počátku roku 2019 a věříme, že do jednoho roku bude vše hotovo. Pokud vše tedy dobře půjde, tak budeme rádi, když i vás přivítáme na začátku roku 2020 v nových prostorách. Vystěhování knihovny z prostor Sokolovského muzea by mohlo mít i další pozitivní efekt. Konečně dojde k tomu, že Sokolovské muzeum, to znamená muzeum, které je v zámku, bude zokruhováno a i podle vyjádření pana ředitele vůbec nebude problém s tím, že ty nově vzniklé prostory, uvolněné prostory, si naplní depozitářem. To všechno samozřejmě jde ruku v ruce s tím, že se rekonstruují zámecké sklepy a konec konců věc, na kterou se těšíme všichni nejvíc, to je stálá výstava Sokolovského pokladu.